Já vás vítám u poslechu tohoto podcastu a v dnešním díle se podíváme na Bohnický hřbitov bláznů. Ještě předtím, než začneme, bych vám všem chtěl poděkovat, kteří mě tu sledujete, už vás tu 25, což je super, že za takovou malou chvíli jsme nazbírali tolik sledujících. Každopádně bych vás chtěl zároveň nalákat, jelikož jsem o tom mluvil s mámou a teďka to není pro ně úplně ideální, ale za nějaký týden, možná 2 už bude. Tak jsem si říkal, že za 100 sledujících tady na Spotify udělám speciál s mamkou, která vám všechno povypráví a řekne vám její příběhy s paranormálními jevy a podobně. Myslím si, že má docela bohatou zkušenost tady s tímhle a myslím si taky, že ten díl bude určitě delší než všechny ostatní, jelikož to nestihneme za 10 minut. Možná to budou 2 díly dokonce, uvidíme. Tak jo, a my jdeme na ten hřbitov. V roce 1903 vzniká Bohnická léčebna a hřbitov pro pacienty je zřízen o 6 let později. Prvním pohřbeným byl 14. září 1909 teprve 11letý František Janovský, uvedený v knize zemřelých. Na jejich stránkách přibývají jména až do roku 1951. Poté se zde přestává pohřbívat od 1. ledna roku 1963 je hřbitov opuštěný. Na rozloze 4200 m2 je uloženo okolo 4700 lidí. Kvůli omezené kapacitě jsou těla vyskládána až do 3 vrstev nad sebou. Tento prostor daleko od lidí byl určen k pohřbívání zemřelých, kteří nemohli být pohřbeni na běžných křesťanských hřbitovech. Nejsou tu však jen chovanci psychiatrické léčebny, kteří sami vyráběli svoje rakve. Tohle jsem třeba nevěděl, jelikož představte si, že si musíte sám vyrobit rakev, to je docela extrém, ale nevím, no. Jdeme dál. Od první světové války tu také leží 48 italských válečných choromyslných uprchlíků z oblasti Tridentu, desítky srbských, ruských a bosenských zajatců, kteří se stali obětmi tyfové epidemie. V improvizovaném bohnickém lazaretu dále různí vrazi, pedofilové, sebevrazí či lžháři. Někdy se uvádí, že tu jsou pohřbení i lidé zcela příčetní jen pro společnost nepohodlní. Nemanželské děti, nevyhovující dědicové či lidé, ze kterých se blázni stali následkem léčby. Dnes jejich existenci připomínají jen bezejmenné hroby porostlé břečťanem, mezi kterými lze spatřit jen pár náhrobků. Jeden z dosud čitelných náhrobků nese jméno Maria Tuma, která umírá roku 1912 v pouhých 29 letech na něco, čemu se kdysi říkalo úbytek mozku. Až do své smrti pracovala jako služebná a byla matkou 2 dětí. Se hřbitovem je spojený příběh prostitutky Otýlie Vranské, narozené 9. března 1911, která přišla o život v pouhých 22 letech. Její tělo našli rozřezané ve 2 kufrech a odeslané vlaky na Slovensko. Do Bratislavy dojel kufr obsahující hlavu a dolní končetiny. A téhož dne se našel v Košicích kufr obsahující trup. Tento zločin je známý především tím, že vraha nikdy nedopadli. Jedním z podezřelých byl četař Pavlíček, který se v době vraždy nacházel poblíž a odpovídal popisu. Během vyšetřování se údajně přiznal k činu přátelům, ale nikdy nepodal oficiální prohlášení. Později se stal pacientem léčebny, kde nakonec spáchal sebevraždu. Jeho tělo leží právě na zdejším hřbitově a vraždu Otýlie Vranské mu nikdy neprokázali. Další jméno, které je úzce spjato s historií hřbitova, je Gavrilo Princip. V roce 1914 spáchal atentát na následníka rakousko-uherského trůnu Ferdinanda d'Este. Roku 1918 došlo na Bohnickém hřbitově k neohlášenému pohřbu, který byl doprovázen vojáky z terezínské pevnosti. Jeho tělo mělo být ukryté tam, kde ho následující generace nebudou obdivovat, na což je tento hřbitov ideálním místem. Kromě hrobů je součástí areálu i rozpadlá márnice z kaplí, do které dodnes lidé přináší svíčky, z druhé strany je kladka a pod ní díra v zemi.
Legenda praví, že to jsou podzemní chodby, ale nejspíše to byl pouhý sklad vápna používaného při ukládání těl, které nebyly v rakvích, ale zabalené v plátnech. Takto byli pohřbíváni především oběti tyfové epidemie. Dalším výrazným prvkem hřbitova je i mohyla, vystavěná na památku vojákům a obětem první světové války. Zdobí ji symbol alfa omega, začátek a konec, neboli zrození a smrt. Hřbitov má pověst jednoho z nejtajemnějších míst, a to především kvůli velké koncentraci negativní energie, která se má objevovat především v rohu u mohyly. Zde leží ti, kdo nedostali rozřešení, sebevrazi, pedofilové, žháři, ale také šílení vrazi a násilníci, kteří většinu svých obětí škrtili nebo dusili. Někteří lidé tu mohou cítit tlak na krku a hrudníku. Další úsek hřbitova, kde se lidé necítí dobře, je část s pohřbenými dětmi, které se narodily duševně nemocným pacientům a rychle umírali. Zajímavé také je, že břečťan, který hustě porostl hroby, stromy i vnitřní stěny hřbitovních zdí, se zde také zastavuje a nepřesahuje hranici hřbitova. Lidé, kteří jsou zde pohřbeni, mají jedno společné. Jejich osudy a životní situace vzbuzují smutek. Většina z nich přišla o život dříve, než si je našla smrt. Přesto ani po uzavření hřbitova tu nenachází klid a odpočinek. Zloději odnáší vše, co se dá využít. Vandalové tu nechávají nesmazatelné stopy a v 80. letech se tu konaly sofistikované satanistické rituály. No, já si myslím, že tento hřbitov je asi jeden z nejslavnějších takových strašidelných hřbitovů tady u nás v České republice. A našel jsem si dokonce i jeden příběh právě z těch satanistických rituálů. On je poměrně dlouhý, ale myslím si, že nemá cenu ho vyprávět úplně celý. A ve zkratce to znamená to, že tam přišla parta právě těch v uvozovkách satanistů, kteří tam chtěli někoho vyvolat. A byla to parta 4 dívek a 2 z nich do týdne po tom rituálu umřeli. Takže asi bych to úplně nedoporučoval, tam někoho vyvolávat a podobně, nebo dělat tam podobný rituál. A docela mě překvapilo při tomto článku, že vlastně ti pacienti té léčebny tam vlastně měli děti, že jim jako to třeba nezakázali nebo jim nedávali antikoncepci jako nebo něco podobného. Jakože. Ale zase asi v té době bylo to asi něco jiného v tom 20. století. Každopádně já vám děkuji za poslech tohoto dílu. A ještě jednou vám chci poděkovat za to, kolik vás tu užije. Doufám, že se vám podcast líbí a že s ním budete spokojení i nadále. Také máte možnost mi poslat vaše příběhy, které byste chtěli převyprávět. Můžete mi je poslat na e-mail, který mám na Spotify, na Instagramu a i na YouTube. A nebo pokud mě sledujete na Instagramu, tak mě ho můžete poslat přímo do zprávy. Já vám ještě jednou děkuju a mějte se krásně. Ahoj.